Tak přátelé, já vás vítám u dnešního dílu opět s Robertem, super trenérem. Ahoj, zdravím. A dneska pro vás máme téma, které jsem si připravil pro Roberta. Já jsem vlastně pátral po videích, které jsme natočili už dřív a narazil jsem na téma, které je zase, furt je to mezi začátečníky i pokročilými a zdá se mi, že je to čím dál tím víc rozšířený a ještě zmíním, že tam to bylo teda video o klanbuterolu a zneužívaných vlastně zakázaných látkách v dietě. A co musím říct, tak už se nebudu koukat na naše staré videa, na to se nedá koukat, já se nemůžu. My jsme se hrozně báli k tomu něčemu vyjadřovat, aby jsme neměli nějaký názor, aby se toho nikdo nechytl. Ale pojďme to obnovit po těch letech a pojďme se pobavit o tom, jak je to vlastně rozšířenější a rozšířenější tohle, ty zakázané látky v té dietě, protože to říkáme i my, normální spalovače bez diety a tvrdého tréninku prostě nefungují a neudělá to zázrak, neudělá vám to sixpack za 5 dní. Proto spousta lidí sáhne po těch zakázaných, protože tam je nějaký ten pocit, že vlastně to by mělo být silnější, to by mělo fungovat lépe, ale neuvědomují si vlastně ten zdravotní dopad, jaký to má na to. Pojďme si to vlastně říct tak nějak i obecně, můžeme zase zapátrat přesně, jaký to jsou látky. Pojďme to obnovit a pojďme si opět říct, jak je to s tím teda. Tak hlavně si neuvědomujou, že nic nefunguje bez té diety. Takže ať je to legální nebo zakázaná látka, tak vám to nepomůže, pokud nedržíte dietu. To prostě je jasný, kdyby to tak fungovalo, tak tady všichni mají formu, všichni nemají obezita, není celosvětový problém. Ale vzali by si všichni pilulky zakázaný a všichni by byli v lesku a měli krásné formy. Díky bohu to tak nefunguje, díky bohu je pořád zapotřebí vůle, disciplína v jídle a pohyb. Samozřejmě, že když máme tu tvrdou dietu, když máme ten pohyb a víme, jak zacházet s dietou, tak samozřejmě logicky zakázané látky, co se týče spalování tuků, pomůžou lépe než ty legální. Proto jsou zakázaný, ale jsou zakázaný z nějakého důvodu. To znamená, vždycky to má zdravotní dopad a to hlavně na naše srdce. Všechno je to na bázi na zvýšení metabolismu, ale i srdeční frekvence nebo teploty tělesní. Takže to není nic dobrýho pro to vaše tělo. Když to tělo je chytrý stroj a přizpůsobí se všemu, tak prostě je jasný, že v určitých dávkách to má zdravotní dopad a to především na naše srdce. Takže vy vlastně to, co děláte pro vaše srdce, to znamená pohyb, dobrá strava a tak zdraví, dále, tak, vlastně to... tak začnete negovat tím, že tam dáte věci, které tomu srdci škodí. Jenom proto, abyste uspíšili o pár týdnů dietu. Protože si nechtějí ubrat odpusy. Je to o té disciplíně. Spousta lidí si myslí, že furt tu disciplínu a tu tvrdou práci nahradí nějakou pilulkou. Ať už je to nabírání svalové hmoty, ať už je to hubnutí, ať to víš, že se furt ptají. A jestli můžu tenhle ten suplement, sice nemám vyřešenou stravu, ale můžu tenhle ten suplement a můžu tady to. A můžu v tréninku vynechat tohle a cvičit tohle. A furt hledají, anebo řeší úplný kraviny, jestli studená sprcha po tréninku, nebo ráno. Jestli červený světlo, modrý světlo, oranžový světlo, ale to hlavní. Ta tvrdá práce, tomu se vyhybají a to je ten hlavní problém dnešní doby. A hledají něco, čím by to vojebali. Ale díky bohu to opravdu nic takového není, neexistuje na světě, čím byste to vojebali. Existuje spousta dobrých látek, které můžou i zdravotně pomoci. Ale všechno funguje na bázi toho, že vy zároveň začnete dělat věci správně, ať už stravu nebo trénink. My jsme tam vlastně probírali obojí, respektive stravu, přesně ty látky, vlastně, které to byly. A teď jenom když vnímám, přece jenom se pohybujeme v těch skupinách a odpovídáme i na ty dotazy a takhle, ty se s tím vlastně stýkáš taky. Denně vlastně to máš tyhle dotazy, ty mi vždycky říkáš, jak odpovídáš. A přijde ti to, jako mě, že je to teď rozšířenější? Rozhodně. Mně to dřív přišlo, ano, byl nějaký klanbuterol, bavili se o tom mezi trenérti, řekl, hele, OK, ale pod mojí kontrolou nějak nebo pod mým dohledem uděláme. A teď mi to přijde, že je to tak rozšířený, že vlastně přijde začátečník a řekne, přijde za tebou a řekne, chci napsat dietu, co myslíš, že k tomu mám dát? Ten anebo ten? A hned se zeptá vlastně, ani ji nezačal, a hned se zeptá na tu látku, protože už se dneska je to snadno dohledatelný a už je to spíš tak jako běžný mi přijde, že? Když se o tom víc mluví a kámoš říkal a jak je kámoš chytrý a říkal. A ten zubnul díky tomu. A kámoš bral a teta brala a tak dále. Takže právě to je ten problém, my se to šíříme s těma lidma, spoustu mýtů. I ohledně steroidů a ohledně všeho je strašně mýtů.
jakože o cvičení a o stravě jsou mýty, to už jsme si zvykli, ale co se týče zakázaných látek, je snad ještě mnohem víc mýtů. Ty lidi tomu absolutně nerozumí a přisuzují všechny ty výsledky těm zakázaným látkám. Ale garantuju vám, že kdybyste brali ty nejlepší zakázaný spalovače na světě i ty nejlepší věci jako Mr. Olympia, tak nebudete vypadat jako Mr. Olympia. Určitě vám bude chybět to ostatní a genetika a tak dále. Takže o tom to vůbec není, ale pravda je, že to je rozšířenější a je to právě díky té lenosti. Protože spousta lidí hledá prostě něco, čím by nahradili tu tvrdou práci. Pak to zkusí, protože dneska není problém si cokoliv sehnat. Za 3 měsíce žádný výsledek a řeknou si, akorát si trošku pochroumali to zdraví, pak se z toho snaží dostat. A najednou tápají, jak to, že to je možný. A stejně si nepřipustí, že ta chyba je v nich, ale budou říkat, asi jsem měl vzít něco lepšího. Hmm. Nebo já měl placebo. Trenér mi nebo já měl něco jiného. Nebo mi dal fake. Nebo, tak, prostě, nebo oni musí určitě brát ještě něco jiného a lepšího. Takže pořád bude hledat v tom ty kličky, ale ne, prostě si ten člověk, těžko si sám sobě člověk přizná, že je lempl. Že je neschopný a že prostě nemá tu vůli. Málo kdo si to přizná. Naopak, kdo si to přizná, tak u mě má trošku kredit, ale většina těch lidí, 95% si není schopno přiznat, že jsou leniví a že prostě tohle a hledají prostě v tom něco, jaký svatý grál. Ale prostě bohužel je to fakt rozšířený, ale i když je to rozšířený, tak ty výsledky nevidíme. Tak jenom když se nad tím zamyslíš logicky, tak i když je to tak rozšířený a můžeš si to sehnat, tak ty formy nevidíš, takže čím to je? Čím to asi nebude? Protože dneska se sežneš cokoliv. Od drog, přes vole, spalovače, je to vole, přes jednodušší. To je de facto jednodušší. Funguje spousta, nevím, vždycky najdeš nějaký kontakt na něco, že až se divím, kdo ti co nabídne, ale prostě ty výsledky nejsou, takže čím to je? Je to tou prací a tu disciplínu. Pojďme přímo jako hlouběji do těch látek, v rychlosti to projedeme. A jaký to má vlastně vliv na to zdraví, my jsme to říkali i tenkrát v tom videu, ale pojďme to takhle probrat, ať to máme, protože ty lidi, je to potřeba to vědět. Než sáhneme po tomhle, co mi to může udělat? Asi nejčastěji žádaný a na těch forech rozebíran, na těch skupinách na Facebooku rozebíran právě, a když vidím ty profily těch 15-letých kluků, co se na to ptá, tak právě ty by si to měl přečíst nebo pustit. Clenbuterol. Co tam má vlastně ten... Tam je hlavní dopad na to srdce. Tam je hlavní dopad na srdce. Největší problém clenbuterolu je, že zvyšuje srdeční frekvenci, a je toxický na tu srdeční tkáň. Podle studií, teď nevím, přesně si nebavuju to množství, ale podle studií je toxický v určité množství na srdeční tkáň. To znamená, že to dlouhodobější užívání ve vyšších dávkách rozhodně bude mít srdeční následky. Mm-hmm. To bez debat. Vždycky, když někdo měl nějaký problém, hlavní zdravotní, tak paradoxně to nikdy nebyly třeba steroidy. Ale vždycky to byly duretika, to znamená věci na odvodnění, anebo clenbuterol a různý stimulanty, právě které zvyšují tu srdeční frekvenci. Protože pak, když se to všechno přidá do toho koloběhu, že ty v sobě máš to, co zatěžuje už ty orgány, tak, a že najednou tam dáš ještě něco, co zvýší srdeční frekvenci a ty stimulanty a přemíra kofeinu do toho, přemíra nakopávačů do toho a všeho možného, tenhle ten mix toho všeho, tak je samozřejmě... To je zázračný koktejl. Tak je to koktejl na katastrofu. Takže vždycky, když byl nějaký hlavní problém, tak to bylo většinou z těchto. Zajímavé, že lidi o tom mluví vlastně jakoby o něčem normálním, ne, ale de facto je to horší, vezmeš, než... Jak kdyby byl testosteron vlastně míň než tohle, nebo ne, naopak. Že protože vlastně tohle, oni si totiž představí, že ta jehla je horší než tohle. Opak je pravdou, tyhle ty spalovače všechny na báze. Proto potom šáhne možná větší ta široká veřejnost. Co si myslí, samozřejmě jediný co, tak to nemá vliv na tu hormonální činnost, to znamená, že tím neovlivníte vlastní hormony, to je jediný, ale zase, jak říkám, stimulujete tím jiné věci, může se zvýšit krevní tlak, ta srdeční frekvence a hlavně, jak říkám, clenbuterol je toxický na to srdeční tkáň v určitém množství a v dlouhodobém užívání. Takže a vy, když chcete ty výsledky v dietě, tak je to o dlouhodobém užívání. Čiže dietu nedržíte týden, ale držíte ji několik měsíců. Takže to není o tom, že si samozřejmě vezmete jeden 14 dní, ale berete to dlouhodobě. A tam už ty dopady jsou. A jenom kvůli tomu, že si chceš udělat formu na léto do plavek a nejsi schopný si odepřít vepřovou, knedlo, zelo a hejbat se, tak si skurvíš se, jaký to má význam? Absolutně žádný. Takže to je prostě, to nechte
všem těm profíkům, ať se těm pomůžou k té formě, když ví, jak s tím zacházet, anebo víme, že to není zdraví, že vždycky dávají za ten úspěch šanc i trošku toho svoje zdraví. Ale pro vás normální smrtelníky, pane bože, najedu si na dietní režim a nepotřebuji k tomu klembuterol, abych udělal formu na léto, ty vole. Kde jsme? Pak jako druhý vlastně, nebo druhou látku, co nejčastěji vnímám, a tam je právě to, že tam se lidi ozvou, až když už něco napáchali, a to je T3, T4. Hmm. Tam se ozývají. Ahoj, měl jsem tohle, vysadil jsem a už tam s tím klembuterolem si myslím, že nebo čtu častěji dotazy před, chci brát tohle, myslíte, že to dobrý. A s tou T3 čtu většinou zase naopak. Trenér mi poradil tohle, vysadil jsem to, jsem rozházená, nemůžu se srovnat, mám problémy. A takhle. T3, tak jakmile sáhnete do té štítné žlázy, štítná žláza ovlivňuje všechno. Jak si rozhodíte štítnou žlázu, tak samozřejmě je to problém. A T3 je velice nebezpečná ve vyšším množství, protože se zvyšuje taky brutálně srdeční frekvenci. Takže je to zase záhul na srdce. A nehledě na to, že ve větším množství a při dlouhém užívání zase potlačuje tu vlastní produkci štítní žlázy. To znamená, že když potom vysadíte, tak samozřejmě jako podle studií vyplývá to, že ta štítná žláza se vždycky sama zpamatuje ve vyšším procentu. Ale samozřejmě to období, než se zpamatuje, můžeme trošku napodobit tomu, že když užíváte samozřejmě zakázané látky, potlačíte si vlastní produkci testosteronu, tak takhle podobně to funguje u té štítné žlázy. Ale nehledě na to, že opravdu ty zahrávat si ze štítnou žlázu jako amatér, který o tom absolutně neví. To není ze dne na den, že bychom to vyhodili a který o tom nic neví. Já vím, že to se táhne dlouho a musíš vědět sám, že ty lidi s tím mají jako dlouhodobý potíže, pak. Samozřejmě, ale jako zahrávat si se štítnou žlázou jako amatér, který o tom absolutně nic neví a házet tam jako bombony, to bych přisuzoval. A ještě ti to poradí tady kamarád v šatně? Hele, mě fungovalo tohle, pak ty budeš mít, samozřejmě, ty nebudeš mít, já nevím, tolerance jako tvůj kamarád, budeš dávat tolik jako tvůj kamarád, rozhází tě to. A to není jen tak, jako, že se rozhodneš, ježiš, mě to dělá dobře, dám to pryč. Budeš z toho v prdeli. Jako, jestli fakt opravdu jako amatér tady ty věci šáhnete, tak jste opravdu hloupý člověk, který o tom nic neví a je to prostě, zaděláváte si na katastrofu. Ale nehledě na to, že všechny tady ty věci těžko seženete jakoby lékárensky. Takže většinou to je prostě nějaká, vole, prostě ty, co vyrábí zakázané látky někde v garáži, nebo někde prostě nějaký černý trh, jako, že tam není všechno, tak tam může, to, být, může tam být něco jiného, to je jedna věc, jo. Ale může tam být špatný dávkování. A špatný dávkování myslíš, třeba u klembuterolu nebo u štítný žlázy je prostě zásadní. Je velký rozdíl, jestli vemu 20 mg nebo 40, je velký rozdíl, jestli vemu štítnou žlázu 12,5, 25. To jsou obrovský skoky. A pokud nemáme přesně tintrovanou tu dávku, koupili jsme to někde tamhle po koutně, tak ten maličký rozdíl v tom množství může napáchat strašné škody. A srovnat srdeční frekvenci a tak dále, není sranda. Takže to je prostě, to jsou, můžou být stavy život ohrožující. Takže prosím vás, rozum do hrsti a zahrávat si s tímhle, podle mého názoru, nebo i většiny názoru, tak zahrávat si s tímhle je mnohem horší, než si zahrávat s věcma na podporu svalových hmot. Proto vlastně na popud, proto jsem hledal tohle téma a zjišťoval jsem si, co jsme tam vlastně říkali v tom předtím a chtěl jsem, aby to zaznělo znova, aby jsme to tomu ještě trošku přidali. Vlastně jsme se, já nevím, kolik to bylo v roce 2019, teď je 2023 a je to ještě horší vlastně, mělo to ještě víc lidí a těch špatných zkušeností mělo mnohem víc lidí a i tak to berou. A ještě bych řekl zásadní věc, abych vás odradil, co se týče té trojky. T3 je nejvíc katabolická pro svaly. Takže pokud si to vypakuje, takže tý je jedno, co pálí. Nebude pálit tuky svaly. No, takže vy, co si myslíte tím, že zhubnete a budovali jste těžce svalovou hmotu, tak pokud nevíte, jak s tím zacházet, tak spálíte všechny svaly, co jste nabrali. No, zhubnete. Zhubnete, logicky zhubnete. I když to přežijete, co se týče zdravotních následků a tohle, bude vám to fungovat a tak dále, tak vám garantuju, že ten katabolismus je tak velký, že budete pálit jak tuk, tak svaly. Takže zase to není nic pro vás, když se to trošku vypadá. To byly takový ty, co vlastně nejčastěji vnímám na těch dotazech. A teď v rychlosti pojďme ještě, co tam ještě je. Příbuzný, podobný klembuterol, salbutamol.
tam salbutamol, no, tak to je na stejné bázi, akorát má kratší poločas rozpadu, což je samozřejmě lepší z toho pohledu, že když se vám něco stane, tak aspoň za 6 hodin to odezní, když to u klimuteru to může trvat 46 hodin, jo, celý den. Takže ale zase není tak na to spalování zase tak účinný. Je tady salbutamol, je to stejná báze léků jako klembuterol, tak to hrozí následky. Není tam z těch látek nic, co by jakoby měli mír. Já bych sem řekl třeba, hele jo, tohle zkus, to fakt má nejmírnější následky. Všechno, právě je problém, že všechno zasahuje do té srdeční frekvence, což je zásadní a což je zdravotní problém. Takže když se vám srdce zblázní, nejedin, že vám bude bušit třeba celou noc a vy se ani nevyspíte, ale celkově se může něco stát, samozřejmě fatálního, a kvůli pár gramům tuku schození to opravdu na to nestojí. To už radši začnete špekulovat s novýma lékama, jako je semaglutid a tak dále, který vám otupí chuť k jídlu. Jsou to nový léky proti obezitě, i když já se stejně proti, určitě, že vysadíte, tak stejně se vám to všechno vrátí zpátky. A vy byste museli vlastně to brát celý život, pokud nemáte disciplínu. Ale když už, tak už je to mnohem lepší varianta, protože to má aspoň nějaký zdravotní přínos, jako zlepšení citlivosti na inzulín, snížení cukru v krvi a tak dále. Takže to bychom si mohli pak udělat samostatný téma, jako jsou fakt novinky na trhu, který vám určitě, pokud jste obézní, lékaři už nabídli. Ale furt si myslím, že to bude schudnější, cesta, než jít tímhletím stylem těch stimulantů, který prostě můžou napáchat víc škody než užitku. Ono vlastně, když to dáme dohromady, co vlastně v dietě každý dělá? Nemá energii, dá si nakopávač, máme nějaký kofein, pak sáhne po tomhle a ono se vám to všechno vlastně nakupí a že to vlastně časovaná bomba a dopadnete jako půlka těch lidí vlastně, co se ptá a jak se mám, já nevím, může tomu třeba, může ti to napáchat srdeční arytmy, teď nevím, jestli jako... Jo, může to být samozřejmě arytmy a tak dále, jako věci. I potom po vysazení? To těžko říct, jako zase to, ale samozřejmě to, může to vyvolat, nevím, prostě může to vyvolat, to... někdo právě neví, co v sobě skrývá za srdeční vadu nebo cokoliv, protože kdo z vás chodí na nějaký podrobnější pravidelný vyšetření srdce. To znamená, že jsem byl u vodní lékařky v 10 letech, takže dneska ve 30 jsem zdravý. Jo, prostě lidi tak furt se myslí, ale vůbec nemají pod kontrolou, přitom hodně podsuňují ty preventivní prohlídky, co se budeme povídat. Takže na tož, pak když do sebe dáte něco takového, tak vám to může vyvolat něco, co vůbec o tom nevíte a může to mít právě fatální následek. Ale prostě, pane bože, je to tak jednoduchý, prostě si trošku odepřít toho jídla, začne víc hejbat. Je to jednoduchý a hlavně zdravý. Tak proč, když nejdete na žádnou prestižní soutěž kulturistice a chcete opravdu jenom trošku zubnout, tak to chce prostě jenom trošku disciplíny a pokud ji nemáte, tak se smyslíte s tím, že budete tlustý. To se tak nic nehrádilo. To byl takový poselství, tím bych to asi jako ukončil. To byl takový nic vám stejně nepomůže. Smyslíte s tím, že tlustý. To bylo poselství nakonec a docela se mi to jako líbilo. Ne, samozřejmě s tím se nesmíte smířit a musíte nad tím jako začít přemýšlet a když nevíte sami, tak od toho jsou jako lidi jako ty na spolupráci a proto vlastně ty začátečníci nebo kdo si neví rady, oslovuje někoho, když to řeknu, specializovaného na tohle, aby vás vedl, teď my jsme přece, jako ne každý umí všechno. Nejhorší na tom je, že fakt se stýkám jakoby s tím, že problém je i v tom, že dneska chce kdo soutěžit. Ať už bikiny, prostě dneska je každá bikina. A tak dále, dneska je každý fyzik. A tak dále. A všichni chtějí soutěžit a když přijdu za tím trenérem, tak vidím jako hlavní problém ten, že 90% trenérů ti řekne, pokud nebudeš brát tohle nebo tohle, nemá smysl tam chodit. To je prostě velký problém. Jo, fakt to jako prostě přitom připravit se na bikinu. Já to tam vidím. Ty bikiny jsou nepřipravený. Připravit se na bikinu, to je prostě otázka jenom opravdu krásný normální diety, jenom trošku vůle, ale tím to, a zase to ničím nenahradíš. Jo, prostě těch prvních závodů, prostě musíš nejdřív si to zkusit naturálně, jak budeš, jak jsi vůbec dobrý jakoby naturálně a pak přemýšlet o těch ostatních věcech. Ale kvůli pohárovce nebo kvůli tomu, aby si zkusil nějaký cup někde, do sebe cpát tyhle věci, jedině to řekl trenér, tak prostě to si myslím, že je napováženou a proto i vy všichni, co třeba si to chce, milujete tenhle sport, je spousta lidí, kteří ho milujou a fakt dřou a tak dále, tak rozum do hrsti, koho si najmete, aby vás tou přípravou proved. Opravdu o tom přemýšlejte a pokud vám na první zkusce řekne, musíš tohle a tohle, tak prostě jděte jinam. No, to bych chtěl říct.
tohleto téma, který jsme si dneska řekli, jsme to vzali možná trošku s humorem, ale je to strašně vážný téma. Takže já bych jenom nakonec chtěl říct, že to, co jsme se dneska bavili, je opravdu vážný téma. A pokud, a už jsem to i říkal dneska, že pokud opravdu vznikly nějaký zdravotní a fatální následky a rizika, tak vždycky to bylo buď za účelem odvodnění, to znamená diuretika, anebo za účelem spalování tuků, to znamená všechny tyhle ty léky, které jsme si vyjmenovali na bázi zvýšené srdeční frekvence, teploty, metabolismu a tak dále. Takže rozum do hrsti. Nejlépe bych vám řekl, neužívejte to nikdy, ale pokud i tak prostě budete přesvědčení, že chcete, tak musíte prostě o tom něco vědět a dát v riziku a musíte počítat s tím, že dáváte v riziku svoje zdraví. Tak to prostě je. Toho člověk musí. Přesně. A stejně tím ještě bych chtěl zdůraznit, jestli stejně neujebete tu disciplínu, která u toho stejně bude muset být, jinak ty výsledky stejně nebudou, protože nic takového prostě neexistuje, co by udělalo za vás tu práci. Ale opravdu u tohohle tématu, to je fakt vážný téma a rozum do hrsti, podle mě je to mnohem horší, než třeba steroidy. No, je pravda, že steroidy furt se haníme my, přečteš si všude spoustu článků, jak je to špatné, ale kde je vlastně ta část, tahle, to diety, zahubnutí? A spousta běžných lidí, já nevím, 40-letá ženská chce jenom zhubnout, dočte se někde tam, ale to, o tom už se jako moc nebaví, protože to je, víš, jako nemyslím teď jenom na soutěž, ale prostě ta veřejná... Právě se to dostává jakoby do té normální populace, právě. Jenom lidem, kteří chtějí trošku zhubnout, je to zbytečný. Jako, to, proto jsem to chtěl vyzdvihnout. To je to, co mě vlastně k tomu jako dokopalo a to zase probrat. Takže bude mě to teď všechno ještě můžeš. Bude mě taky samozřejmě, kdybyste chtěli spíš sázet na tu disciplínu a opravdu s tím udělat zhubnout zdravě, tak samozřejmě supertrener.cz, můžete objednávat jídelníčky, tréninky, spolupráci, pište mi na Instagramu, do direktu, vždycky se domluvíme, i na užší spolupráci, pokud to myslíte vážně a tak dále, takže rozum do hrsti a myslete na své zdraví. A pro více informací o vlastně všem zdraví, co všechno točíme, trénink, strava, suplementace. Vlastně všechno, suplementace, to najdete na e-shopu a magazínu kulturistika.com a my se vidíme zase v příštím díle, ahoj. Dějte se krásně, ahoj.